circle of madness. Of the stars. The circle of madness. Of the stars. The circle of madness. Thank you.
Madness. Clash of the Stars. The Circle of Madness. Circle of Madness. Clash of the Stars. The Circle of Madness. Thank you.
of Madness. Of the Stars. The Circle of Madness. Vsaď si a zažij jízdu s Fortunou. Fortuna. Zažij jízdu. Kurva! Ty pizdo! Zasrana! Ty zajímáš své! Já tě udělám! Ty pizdo! Já tě udělám! Přátelé, dobrý den, vítám vás u dalšího dílu pořadu Before the Clash. Dneska, jak můžete vidět, speciální díl, protože dnešní díl bude na vysokém potenciálu a ve stylu. Mými dnešními hosty jsou Carlos Benda a Jarda Kotlar alias Kotlar Security, naši těžkotonážníci, bojovníci těžké váhy. Na všechny zápasy, včetně zápasu kluků, si můžete vsadit u naší oficiální sázkové kanceláře u Fortuny a s promokódem CLASH1300 můžete navíc získat taky 1300 korun na vaše první sázky. Takže naběhněte, koukněte na kurzy. Kurzy tady na pány jsou velice zajímavé, dostaneme se k ním během rozhovoru, takže koukněte a zkuste si vsadit, třeba nějakou tu kačku vyhrajete. Dalším naším partnerem je také e-shop cbdsvět.cz, e-shop plný výrobků z konopí s obsahem CBD, které můžete využívat v rámci rekreace, zdravého životního stylu a taky sportování. A s kódem CLASH25 můžete uplatnit slevu 25% na celý nákup. Jako vždycky vás zdravíme a vysíláme z duplexu, z naší základny, z nejznámějšího a nejlepšího klubu v České republice, přímo na Václavském náměstí. Pokud byste se třeba rozhodli sportovat, stejně jako naši pánové, a ať už to budou bojové sporty nebo jakýkoliv jiný sport, tak doporučuji navštívit stránku groundgame.cz, jejich e-shop, kde si můžete koupit vybavení a oblečení nejen pro bojové sporty. Takže naběhněte a určitě si vyberete nějaké zajímavé a kvalitní kousky. Tak, myslím si, že opět formality máme na úvod za sebou. Pánové, já vás vítám v našem studiu. Děkuju, že jste dorazili. Každý z jiné části republiky. Jarda z jižních Čech a ty naopak, Karlosi, z Moravy. Pojďme začít u tebe. Ty už jsi u nás jednou bojoval. Máš za sebou zápas, takzvaný zápas nebo souboj Davida a Goliáše. Bojoval jsi proti Filipu Roubíčkovi. Jak na ten zápas vzpomínáš? Jaké máš pocity, když na něho myslíš a vzpomínáš zpětně? Všechny zdravím ještě jednou. Tak, jak na to vzpomínám? Vlastně strašně, anebo jenom pozitivně. Byl to obrovský zážitek. 2500 lidí, téměř vyprodaná hala, že jo, nebo takhle. Wow, bylo to prostě něco neuvěřitelného. Opravdu něco, na co budu do smrti vzpomínat.
a těším se právě znovu, až si to zažiju. Já možná ještě navážu na tu halu, kterou jsi zmínil, že byla téměř vyprodaná. Tentokrát máme halu absolutně vyprodanou. Před pár dny jsme prodali i ty poslední lístky. Je to opět ta stejná hala, ve které jsme bojovali, ve které si bojoval ty v červnu. Hala Královka, tady kousek v Holešovicích, a máme ji komplet absolutně vyprodanou. Takže ti fanoušci, kteří si bohužel lístky nestihli koupit, tak můžou být smutní, ale ne úplně, protože samozřejmě můžou Gala večer sledovat živě skrze live přenos, skrze naše pay-per-view, které budeme spouštět během října. Takže nezoufejte, o zápasy nepřijdete, můžete je sledovat živě. Ta atmosféra byla bouřlivá, asi si pamatuješ, všechny zápasy byly prostě napínavé a emočně vypjaté a zajímavé. Tentokrát očekávám podobnou atmosféru, jak říkám, bude tam ještě o něco více lidí, o několik set více lidí, takže ta atmosféra by měla být minimálně stejná. Jak jsi to zvládal? Cítil jsi nějaký stres před zápasem? Ku podivu, já jsem čekal, kdy to přijde. Vlastně týden před zápasem jsem si řekl, no tak ještě pár dní a už nebudu moc usnout, jo, a dva dny před zápasem nebudu moc usnout a tak. Ta tréma se ku podivu vůbec nedostavila. Já jsem den před zápasem usnul úplně jak nemluvně, spal jsem snad do 12 nebo do kolika. Jo. Já jsem byl úplně v pohodě. Až jsem přišel do haly, tak jako trošičku, že když jsem viděl oktagon a tak dál, tak jako taková tréma, ale fakt do poslední chvíle vůbec nic. Když přišlo na zápas, vlezl jsem do klece, tak vlastně u Filipa Roubička, tam na něm šlo hrozně vidět, jak on má už jako přepnuto. Je to, že jo, borec, co má přes to zápasu. Ono se to těžce popisuje, ale na něm šlo vidět takový to přepnutí, že mě chce zavraždit. Ano, že mě chce prostě zavraždit. A já jsem byl furt v pohodě. Já jsem si říkal, na mě kouká, kde byl, že jo, tohle. Jak začal zápas, tak asi v 10. vteřině, tak nějak jsem dostal hnedka jednu bombu a to jsem si řekl, no tak, Karle, začni něco dělat, protože s takovou asi to nevydržíš. Ale pak už jsem jel na autopilota a celý zápas jsem si užil a tedy, ku podivu, tréma fakt jako vůbec nepřišla. Já jsem si myslel, že budu psychicky úplně vybuch nebo tak vůbec. Já jsem si to fakt jako užil. I ten zápas jsem si užil. Já jsem si tam všechno jenom užil. Prostě fakt jenom pozitiva. Musím potvrdit, že z tebe byla cítit ta dobrá energie, ta pohoda, ten stres, nebo teda ten nedostatek stresu, ten klid, a že si to fakt užíváš. Jardo, ty jsi ještě nezápasil, nějaké naše zápasy jsi asi viděl, jak to tam vypadalo, jak ta atmosféra, jaká tam byla. Jak se na to těšíš? Vystupoval jsi někdy před tak velkým davem někde? Ať už zápas nebo cokoliv jiného? No, tak abych ti řekl popravdě, jako lídal jsem romský festival, kde bylo 4000 Romů. Já měl jsem to na starost, celou tu akci, a vím, jak to vypadá. A je to prostě něco fakt extrémního, ale na tohle se těším a jdu si splnit svůj sen a jsem připravený. Cítím z tebe, že se těšíš. Zase i z tebe jde hrozně pozitivní a dobrá energie. Co tvoje okolí? Jak reagovalo na to, že jsi dostal nabídku, že jsi přijal a že jsme se domluvili nakonec? Fandí ti, podporují tě, jsou nervózní, bojí se? Tak abych ti řekl pravdu, ze začátku jako to lidi nechápali, nepobírali. Ještě doteďka někteří tomu ani nevěří určitě. A jako já si myslím, že to je v pohodě. Většina lidí prostě mi fandí. Někteří jsou tam takový, že pochybují sami o sobě. Jo? A v některých jsem zase probudil to ztracený já. Takže jsem za to rád, no a dlouho o mě nebylo slyšet, byl jsem, víš co, schovaný, trénoval jsem si v klidu a nikdo o mě nic nevěděl a teď přišel můj čas, aby jsem udělal konečně ten krok dopředu ve svém životě, takže. Ono to začalo tak, že ty jsi vyzval Filipa Grznára, natočil si výzvu na Facebook, na sociální sítě, ta výzva se potkala s velkým zájmem. Netolik u Filipa Grznára, jako u ostatních bojovníků. A jedním z těch bojovníků byl právě Carlos Benda, který naopak vyzval potom zpátky tebe. Proč, nebo zaujal tě Carlos něčím zvlášť než ti ostatní, protože tě vyzvalo možná desítky jako lidí, kteří s tebou chtěli zápasit. Zaujal tě Carlos něčím víc oproti těm ostatním? Tak určitě mě zaujal tím, že reagoval jako první. A hlavně jsem si všiml, že on patří do tady té organizace vaší, a kdybych udělal špatný krok a rozhodl se špatně, tak bych se sem třeba ani nedostal, jo. Takže první frajer, který mě vyzval, toho si vážím, toho si cením, že do toho chce jít se mnou, protože takových fakt je málo, ale dobrý, hned jsem to přijal,
vyrovnal jsem se s tím rychle a je třeba se ukázat, co máme v sobě. Co naopak ty, Carlos, proč tebe ta možnost vyzvat Jardu tak zaujala, že jsi to vlastně neváhal a udělal si to hned? Tam byly asi dvě věci. Jedna z nich byla ta, že přece jenom mě se budou hůře vybrat nějací soupeři, protože mám přes 100 kilo, teďka nějakých 110. Takže přece jenom mě vybrat nějakého soupeře, když to právě třeba nebyl teďka, že jo, ten Filip Roubíček, kde byl obrovský váhový rozdíl. Tak jako je to složitý. Takže to byl jeden důvod, proč jsem potom skočil. A ten druhý důvod jako byl i to, že prostě jeho Jardový legendární videa jsem znal. Hlavně vlastně to Kotlář Security, jak vylezl z toho auta s tou bouchačkou. A to jsme prostě před x letama, prostě moji kamarádi i já jsme to zbožňovali. A jeden můj kamarád to znal úplně naspaměť. On to byl schopný prostě, jo, prostě úplně no, tě napodobit, jo, velice dobře. Takže jako já jsem tě z toho znal a hrozně se mě bavil. I potom ta grilovačka ve stylu taky jako bomba. Takže já jsem tě jako tady z tohohle znal. A to byl i ten druhý důvod teda. Takže jeden, protože se mi budou blbě schánět soupeři, ty seš váhově, vlastně seš těžší než já asi váhově. A druhá věc, že jsem tě znal a tak jsem potom skočil taky vlastně. Zdá se mi, že se po zápase v červnu zmiňoval, že bys chtěl bojovat dál, ale ne nejspíš na tom dalším turnaji hned, na tom třetím. Asi mi to jako bylo jedno. Já totiž cítím, čím víc trénuju, tak tím prostě zjišťuju, že to neumím. Jo, MMA je prostě neuvěřitelně těžký sport a když jsem se připravoval na Filipa Roubíčka, tak my jsme vlastně dva měsíce, měsíc a půl jsme jeli jedno a to samé a to bylo jenom hodit na zem, jo, pokusit se hodit na zemi pracovat. Teďka, když jdu na Jardu, tak máme i postoj, i zem, máme to prostě kompletně celý a já prostě vidím, jak to MMA je neuvěřitelně těžký sport, jo. A čím, jak říkám, čím víc trénu, tím víc vidím ty nedostatky a tohle všechno. Člověk, aby fakt byl aspoň na nějaké amatérské úrovni, nějak rozumně dobrý, tak jako si myslím, že musí dřít a trénovat, já nevím, třeba 2-3 roky prostě, jo? No, já dělám, co můžu, věřím, že se posouvám, věřím, že to 29.10. ukážu, ale wow, proto jsem chtěl nejdřív trošku jako víc času, že bych třeba šel až na 4, bůh ví s kým, to mě asi bylo jedno, ale když se pak vyskytl ten Jarda, tak říkám, vem to čert, tak to zkusím. Jo, vyšlo to, tak jako proč ne, o to víc jsem do toho šlápl, o to víc dřu. Ty jsi zmínil, že je těžké vám hledat soupeře, protože jste prostě velcí kluci, těžké váhy a těch je obecně i v profisportu málo. My jsme ohlásili, že máme teda domluvený zápas s tebou, taky s tebou, zvlášť. Ještě jsme nepotvrdili divákům, že budete spolu. K tomu potvrzení oficiálnímu došlo na tiskové konferenci, která proběhla zase opět samozřejmě tady v duplexu a která byla dost divoká. Pojďme se vrátit trošku k ní. Jak vzpomínáš na tu tiskovku, jak ses tam cítil, co říkáš na výstup některých těch účastníků? Já jsem se k tomu vyjádřil na Fight.cz, kde dneska vyšel článek, mimochodem, kde o tom mluvím. Úplně jednoduše. Já jsem si všiml hodně pozitivních reakcí na to, jak já jsem se tam choval, čeho si samozřejmě cením a vážím. Ale přece jenom někteří mi řekli, hele Benda, tak když už do toho jdeš, do Clash of the Stars, tak musíš tady s tímhle cringem blablabla počítat. Já si to nemyslím. Od začátku se mi organizace Clash of the Stars líbí z toho důvodu, z toho důvodu, že ukazuje zápasy youtuberů, influencerů, raperů a tak dál. A to přece neznamená, že tyto celebrity nebo celebrity se mají přece chovat jako naprostí idioti. A teďka na té trojce tam bylo pár jedinců, co se právě jako naprostí idioti chovali. Třeba jednička tiskovka, ta byla až na pár nejmenovaných, jakž takž jako v pohodě. Dvojka podle mě byla úplně v pohodě, tiskovka, Clash of the Stars dvojka. A bylo pár drobností. Ale teď jako za mě to prostě bylo až moc krát, až moc přes čáru. Ale to je čistě můj názor, jo, kdo já jsem, abych to nějak soudil. Ale teda bych konečně odpověděl jako celek. Fú, no chvílema to byla fakt jako prostě extrémní ostuda. Fakt jsem se jako chvílema styděl prostě. Hoď tam led, hoď po něm led, vole, jo, prostě to je ty píčo, prostě to bylo hrozný. Ale znovu, kdo já jsem, abych to nějak soudil. Někomu se to líbí, někomu ne. Určitě, já si souhlasím, chování některých diváků nebylo v pořádku a celou tu akci dehonestovalo, dá se říct. Jardo, co ty, jak jsi to užil ty? Vzniklo pár videí, memes de facto, takových krátkých videí, které lítají po Instagramu a po TikToku na základě tvých vtípků. Mimo jiné třeba, že Carlo se vystřelíš z bot a tak různě.
Jak jsi spokojený se svým výstupem na tiskovce? Byl jsi nervózní nebo jsi to užíval? Jo, byl jsem nervózní. Prostě to na mě přišlo a čekal jsem, jak bude reagovat, jak bude na mě prostě mluvit a jak mě bude jakoby vidět v tom zápase a hned se mi to automaticky dotklo, tak jsem zareagoval, nečekal jsem a vpál jsem mu to tam hned, jak prostě jsem to cítil od srdce a prostě se z toho stala prostě taková legendární hláška teďka. No. Bylo to vtipné, já jsem si během té tiskovky jsem to nějak nezaregistroval, zasmál jsem se, protože se smáli všichni ostatní, ale přiznám se, že jsem nevěděl, čemu se smějou v tu chvíli. Ale potom, když jsem si to poslechl, nebo když to na mě někde vyskočilo na internetu, tak jsem se chytal za břicho, protože to byla fakt super, super hláška a vtipná. A jak reagovalo okolí, nebo třeba tvoje rodina a přátelé na tu tiskovku? Protože ta je už takovým oficiálním výkupem toho, že budete bojovat. A i když třeba do té doby o tom věděli, tak možná to ještě necítili tak vážně jako po té tiskovce. Měl jsi nějakou silnější odezvu právě z okolí na základě té tiskovky? Určitě. Většina lidí to začala brát vážně. Už vidí, že tady ta organizace funguje hodně dobře, že to je na velký úrovni a že prostě to má snad největší sledovanost teďka momentálně a pořád to roste, takže lidi to sledují, začínají mít větší a větší zájem a těší se hlavně na ten náš zápas spolu, protože mě strašně hodně lidí zná. Jo, 16 let se věnuju security, takže jsem si projel hodně míst a hlídal hodně akcí, takže mě chtějí vidět naživo, jestli v sobě něco mám a už je čas. Stejně tak to mám já, myslím si, že i Carlos, že jo, ty ho taky znáš spoustu let, takže teď si zrovna taky v roli jeho soupeře, ale taky tě zajímá, co dokáže Jarda ve skutečnosti ve fightu. Ty jsi zmínil, že jsi byl pár let trošku v ústraní, že jsi tolik netočil, že jsi trénoval ta v klidečku pro sebe. Co teďka? Stává se ti teda, že tě někdo na ulici zastavuje, fotí se s tebou, nebo tě něco vzkazujou, pokřikujou, cítíš nárůst takový zájmu a popularity? Strašně, 50 lidí denně, jo, fotky chtějí všichni se mnou, každý mi píše, jak mám rozsekat bendu ve stylu a takový hlášky prostě úplně brutální, jo, a strašně moc lidí teďkom drží při mě, já si to vážím, cením. Protože ti, co nedrží při tobě, tak ty jsi zablokoval, že jo? Radši jo, no. Protože píšou takové věci, že ale jo, to, promiň, to já beru, já jsem si všiml i u mě, že někteří mi tam jako hodijou něco prostě vůči tobě, co je rasistického a tak dále, absolutně. Mazat, banovat a tak dále, jo. Ale ty jako mažeš a banuješ prostě jako, já nevím, 30 lidí denně? To mám štít, no, já si to zase to bráním být. No dobře, ale jako když víš o tom třeba, že jsi smazal komentář, bylo napsáný fandím tobě, ale myslím si, že Benda vyhraje. Já to nezáleží. Ty to smazal a počkej, a proč tohle smažeš? A tak to je ale tvůj fanoušek. On napíše fandím tobě, ale myslím si, že Benda vyhraje. Já ho nepotřebuju. No. A jo, je to tvoje věc. Je to tvoje věc, jenom já jenom chci, jak jsi tady nadhodil, jako že ti spousta lidí fandí. Určitě ano, obrovský procento, ale možná nevidíš to druhý procento, protože máš tvoje 5000 lidí zamanovaných, jo, jako. Ale to je tvoje věc, jako já taky jako mažu a banu některý, ale já osobně teda mažu jenom, když tam fakt někdo píše nějaký extrémy nebo něco vulgárního, rasistického a tak dál, ale to je každýho věc, no. Teda. Tak oni dokážou jako napsat veřejně něco jiného, ale do zprávy mi napíšou taky něco jiného. No, proto to neblokuju, víš co? Jo, jako jo, no, ale teda víš o tom, že jsi třeba zablokoval i kluka, že mě to oni pak posílají, jo? Ty jsi tam měl jednu z prvních fotek, kde jsi trénoval v bundě. No. A kluk ti napsal, proč trénuješ v bundě a ty jsi komentář odstranil a ho si zablokoval. A já jsem pak chudákovi tomu klukovi musel vysvětlovat, že je to proto, aby ses jako víc vypotil. No jako prakticky jo, prakticky jsem se tě zastavil, ale tak proč to mažeš, ty vole? Právě proto, aby se mě třeba zastal. Jo, tak to dává smysl. No, já pojďme dál. Musím uznat nebo potvrdit, že o tebe zájem je. Dneska jsme točili v Prima Gymu a když si dojel před tělocvičnu, tak se celý gym se byl k oknu a už se radovali, už se smáli, už si tě fotili a pak se fotili samozřejmě i s tebou, že? Takže tam tě znají moc dobře a mimo jiné můj kamarád Michal Rošťák tak mě prosil o to, abychom ten zápas doručili, aby si bojoval, tak doufám, že jsi spokojený a že na zápas budeš koukat, že budeš fandit. Jak jdou přípravy teda? V jaké jsi formě, s kým trénuješ, kde trénuješ, jak trénuješ? Přípravy jdou dobře, trénuju v Kaplici, v hotel Corona. Každopádně chci poděkovat Gigimu, to je majitel hotel Corony, který mi dopomohl k tomu, abych mohl trénovat a připravovat se do zápasu, aby měl všechno free. Takže díky a zdravím tě.
a děkuju všem, kteří prostě mi tady v tom pomohli a snažili se mě podpořit. Každopádně připravuje mě na zápas pětinásobný mistr světa, bývalá světová špička a je to hodně zajímavý člověk a přirostl mi k srdci Edmund Balog, kterýho taky zdravím, bratře, ahoj. No a můj druhý trenér je tady, Jindra Sugar, to je jeho bratránec, ten už mě trénuje nějakých 12 let bojový umění, takže jakoby jsem už v tom zajetej a teďka se jakoby už jenom doplňuju a učím takové ty věci, zrychlovat to, taktika, sebepoznání a poznání hlavně druhého člověka, jaký styl boje umí a... Super, já myslím si, že ty asi většinu života si trénoval hlavně postoj, box, kopy. Viděl jsem teď nedávno tvoje otočky, které mě překvapily na to, jakou máš váhu, jak jsi velký a těžký, tak to máš hrozně rychle a máš tam v tom švih. Co třeba zem a grappling, taky trénujete? Trénuju, ale většinou ty tréninky byly takový, že to přišlo nečekaně, třeba někde na eskárnách nebo takhle. Jo, když se mě někdo postavil, tak jsem ho musel srazit k zemi, protože to byla jediná prostě páka, která mi vždycky šla, takže kravata, hodina za nás pacifikovat, použít donicovací prostředky, nesrat se s nikým, rychlovky, taktika. A prostě tu zem taky ovládám dobře, protože Jindra Sugar mě připravuje i na zem. Edmund Balog je jako dobrý, hodně dobrý postář, jo. Bývá světová špička, jak jsem říkal, několikanásobný mistr světa, takže mám obě dvě taktiky, jedu a jde to dobře. Ty máš jednu přípravu na zápas už za sebou, i když samozřejmě asi musí být trošku odlišná, máš jiného soupeře, ale co třeba tým lidí kolem tebe, změnil se nebo máš ten stejný tým? Ne, tým mám stejný, to je jeden boxer, to je Juri Taref, tím ho zdravím a potom zemář, wrestler a nebo celkově MMA zápasník a to je Dan Hromulák, tím ho taky zdravím a tito dva mě primárně hlavně připravujou, s nima jedu. Čili s Jurím jedu vrch, postoj, box a tak dál a s Danem jedu taky postoj, třeba ty kopy a tak dál, plus hlavně zem, wrestling, grappling a práce na zemi a tak dále. Viděl jsi otočky a kopy? Viděl a jo, jako hele, no celkově jako je to pěkný, jako musím říct, že Jarda ten postoj jako má pěkný, no, ale je to MMA a vlastně jedna ze základních věcí je, že když máš soupeře a vidíš, že v něčem třeba je dobrý, tak jako logicky asi jdeš na to trošku nějak jinak. Každopádně s Filipem Roubičkem se to měl jasný, teďka máme ale strategii i na postoj, i na zem, i na všechno. Takže ve výsledku věřím to, že samotný zápas se bude vyvíjet možná třeba v postoji, možná hnedka na zemi, možná půl na půl. Teďka jsem připravený na všechno, takže tak. Já jenom, abych se vrátil k tomu zápasu s Filipem Roubičkem, nevím, jestli jsem to s tebou řešil osobně, ale spoustě mých kamarádů a lidem v okolí jsem tě chválil, vždycky jsem tě chválil za ten výkon, děkuji. Protože přece jenom postavit se tak zkušenému bojovníkovi a zase mistru světa Filipu Roubičkovi a vydržet s ním 3 kola, to chce výkon. A hlavně jsem na tobě viděl, že jsi měl jasný plán, že jsi věděl, co chceš dělat, jestli šel po tom takedownu, on se ti povedl. No, potom ti utekl, samozřejmě je šikovný, ví, co má dělat, takže ti utekl, ale ten plán byl jasný, šel si za ním a částečně si ho plnil. Takže moc velká gratulace ke skvělému výkonu a uvidíme, jak se ti bude dařit třeba s takedownama proti Jardovi. V rámci přípravy to není pouze o tréninkách a tom sportu, ale taky o životosprávě, o nějakém životním stylu, třeba i o dietě a hubnutí. Vy jste bojovníci těžké váhy, což ale neznamená, že můžete vážit každý 300 kg. Máte tam limit možná 120, jestli nejsem jistý, jestli máte open nebo 120, open, myslím, takže máte open. Takže tím pádem odvolávám, můžete vážit i těch 300 kg, ale vím, že třeba ty Jardo si poslední roky zhubl, dost kilogramů si zhubl. Kolik si vážil nejvíc, kolik vážíš teďka, jak se ti povedlo zhubnout a proč si třeba vůbec zhubl? Tak vážil jsem přes 150 a vykrmovala mě žena, jo, a hodně jsem jedl, cvičil, ale moc jsem se nehýbal. No a pak prostě to přišlo, srovnal jsem si to v hlavě a začali jsme trénovat s Jindrou. No, začal jsem se hejbat, začal jsem tvrdě na sobě makat, trvalo mi to pár let, vyšperkoval jsem to,
do takové formy, že jsem schodil něco přes 30 kilo. Jo, a teď jsem na nějakých 115, ještě to určitě něco schodím do toho zápasu, protože chci být mnohem rychlejší a překvapit svého soupeře, ale uvidíme, jak to bude. Každopádně nechci mluvit dopředu, nikdy to neřeším dopředu, takové věci, protože to, co přijde, to, co se má stát, se stane, jo, a to, co bude v té kleci, co se tam odehraje, to nebudu říkat dopředu, to si nechám až tam. Můžu se zeptat, ty zhodil příspěvek, že vážil 151 kilo. Jo. A jak začala příprava, tak se zhodil na 115. No. Ale to jsi jako neměl. To jsi neměl 151 na začátku přípravy, ne? Ne, ne. On to tam totiž tak napsal, víš, jako, tak to jsi asi musel upsat nebo něco. Ne, když jsi napsal ne, na začátku přípravy, jsem měl 151 kilo a nyní 115, ano. To tam nebylo napsané. Jo, je to, no to je jedno, je to tam právě, což mě zaujalo. Ale jestli to bylo chybně, jako tak nějak... Tak tím pádem možná se Jarda připravuje už několik let. Jo, na mě, to je už ty jsi tam napsal, že od přípravy, co ti začala příprava, tak zhodil ze 151 na 116 nebo 115, to jsi tam napsal. Tak já se na tebe nepotřebuji ani připravovat nějak extrémně, víš co, jo. Já jsem fakt jako, že úplně jiná generace na, od tebe, já jsem sledoval... Ty nejseš jiná generace, ty jsi starší od 3 roky, ty vole. No co, na tom nezáleží. Sledoval jsem tvůj zápas, něco tam bylo, něco v sobě máš. Taky jsi seš jiná generace. Chybí ti jedna věc. Srdce? Ne. Škoda? To je pokora, to ti dám. To je pokora. Potřebuješ trošku převychovat. Potřebuji převychovat. Jo, přišel čas tvůj. A teď změnil hlas, jako abych já se ti začal bát, jo, nebo něco? Já neměním hlas, mám takový hlas normálně. Dobře, dobře. Když jsme u té pokory, jo, ty jsi řekl, že jsem jako, jo, sílu a čest, že jsem pošpinil. Můžu se ti zeptat, jak jsem pošpinil sílu a čest? Tak dotklo se to člověka, který pro mě hodně znamená. Co se dotklo člověka? Je to moje srdcová záležitost, ten člověk. A nevím, o čem mluvíš. Je to jeho hláška. A já jsem to převzal od něho, začal jsem to používat taky a ty jsi z toho začal dělat srandu, sír a chřest a takovýhle věci. Sýr a chřest, jo, tak to je pravda, to jsem řekl. A to se ho hodně dotklo a mám ti vzkázat do něho, že ti mám pořád naložit a že ti nemám šetřit, takže to udělám pro něho. Jako to urazilo toho člověka? No nejenom jeho, ale mnoho lidí, kteří jsou prostě opravdu střelci uznávaný, jo. Kteří mají hodně let odsezeno, třeba 25 a 20 let. Cože mají? 25 let odsezeno, 25 let. Jo, tím, že mají odsezeno, tak jako z nich mám mít respekt, jo, nebo něco? Ne, ty nemusíš mít respekt, stačí, že budeš mít respekt tam v kleci. No to jo, no, na to se těším, dobrý. Dobrý, já jenom, že já jsem nechápal, jak jsem pošpinil sílu a čest, jo, protože... Já nevím, ale ty nejseš zlej člověk, jo, ale ty jsi prostě jako hrozný zrcadlo. Pohádka, zrcadlo, no nestrašu. Tak jak se chováš ty, tak se budu potom chovat já. Potom, jo, dobře, ale jako víš... Klidu, jo, já jsem v klidu, víš, ale jako mě přijde, že ty celkově... No, dobrý, necháme to bejt, tak. Však, ale na zápas se těším, to je hlavní. Tam se ukáže. Na zápas se těšíme všichni. Pokud se budeme bavit o kurzech, které vypsala Fortuna, které si na zápas kluků, ale všechny ostatní můžete vsadit. A připomenu jenom samozřejmě promokód Clash1300. Se kterým můžete získat při nové registraci 1300 korun na vaše první sázky, tak na Fortuně jsou kurzy následující. Ty jsi, Karlo, si favorit, poměrně velký, s kurzem 1,3 a ty jsi, Jardo, outsider s kurzem přes 3,15, takhle to bylo dneska. Co na to říkáte? Koukal jsi, kolik je na tebe vsázeno, co říkáš na roli favorita, protože minule jsi byl outsider spíš. No to jsem byl druhý největší outsider minule, myslím, že druhý, což mě teda vyhovovalo, protože jsem řekl, dobrý, tak když to poseru, tak nenaseru moc lidí, teď už mi lidi píšou, vsadil jsem se na tebe 5 litrů, tohle, opovaž se prohrát, ale asi jako já jsem s tím počítal, že budu favorit, protože... No ne, jako aby to teďka vyznělo, že samochvála, ale prostě s tím Filipem Roubičkem jsem předvedl nějaký rozumný výkon, takže jsem s tím počítal, že budu favorit a doufám, že mě to jako nepoloží, že třeba díky tomu nebudu nějaký před zápasem jako nějaký z toho vystresovaný, ale věřím, že ne. A vlastně asi tím pádem mi to jedno, že jsem favorit, jo. Vím, že na mě bylo pár dnů zpátky přes 150, na něho nějak 50, čili asi o 100 litrů víc, ale asi mi to jedno, jako... Asi mi to jedno, jsem s tím v pohodě, že jsem favorit teďka. Jardo, co říkáš ty na to, že zatím ti sázkaři příliš nevěří a vsází spíše na Karlose? Čím myslíš, že to je? Tím, že domíli ten zápas? Nebo to je dobře, že to takhle je, protože kdybych já byl na té situaci, tak bych to potom bral víc zodpovědně, aby měl bych z toho větší stresy, protože prostě
když víc lidí se na tebe vsadí, tak prostě víc lidí potom bude i pochybovat, že potom, když se třeba stane ta situace, že padne. A já jsem rád za to, že o mě lidi pochybujou, že prostě mi nevěří, protože tím já sám sobě můžu dokázat to, že prostě každý, co nevěří, tak sám sobě lže, víš, a prostě za to děkuju, že jsem se sem dostal k vám do tady ty organizace a je to moje jedinečná příležitost, jak jsem říkal, a jdu si to prostě užít naplno a jdu se odreagovat hlavně. Někteří ti určitě věří, na Fortuně je poměrně dlouhá analýza jednoho z hráčů, která končí větou Kotlar trefí a je vymalováno. Co si myslíš? Myslíš si, že když trefíš, tak bude fakt vymalováno a že Karlo se vystřelí z těch pomyslných bot? Tak tam ty boty mi nebude, ne? Přece. No a každopádně jako... Já nemám co ztratit. On jo, protože on už měl zápas, prohrálo a když teďka prohraje znova, tak bude tam, kam asi patří. Já nevím, jo, to je jeho život. Kam patřím? Já kam patřím, ty vole? Nebo, no to, k tomu dojdeš sám, na to je čas, já ti to nemůžu říct, jo. To je tvoje osudová karta. Jo. Každý je sám strujcem svého osudu. To jsme tady jak u Jolandy, vole, osudový karty tady zase začínají, ví to. Ty jsi naopak, Karlo, si na tiskové konferenci zmínil, že bude stačit vydržet tak minutu dvě a pak už to budou čistě jenom Kotlár, Melce. Kotlár, Melce, ano. Tak rozvíň tu myšlenku, o co šlo, nebo proč si to myslíš? Takhle. Jarda mi na tiskovce furt skákal do řeči, já jsem tam nemohl pořádně nic moc co říct, tak snad teďka budu moci. Celý je to o tom, že si něco myslím, že jo? Ty si taky můžeš myslet, jak mě porazíš. Vědět, že? Přesně tak, já taky. A moje nějaká vize, která doufám, že je správná, je o tom, že rozhodně mám lepší fyzu než ty. O tom jsem přesvědčený, třeba se pletu, ale jsem o tom přesvědčený. Postoj si myslím, že máme tak nějak stejný. Jo, fakt si to myslím. Čili jít s tebou v postoji bude takový ošemetný, ale věřím, že na to mám a že i v postoji můžu něco ukázat a předvíst, ale ty budeš určitě v postoji nejnebezpečnější. Máš pěknou prostě zadní ruku, jo, čili ano, tam, když se trefíš, obzvlášť v začátku v zápase, v MMA rukavicích, tak takhle mě můžeš porazit. Ten kop z otočky je velice krásný, to bez debat, ale tak se zápasy ukončou strašně málo, jo. Jen tak pro zajímavost, Tome, víš, kolik se ukončilo v UFC zápasu takhle kopu z otočky? Do 10 si myslím. 8. Jo. Čili je to malá pravděpodobnost, že třeba ten kop z otočky by ti vyšel, kdyby jo, bylo by to nádherný, bylo takhle mě vypnout, jasný. Ale to není moc reálný, jo, přece jenom, když jsem byl schopný jako Filipa Roubička, ty kopy vlastně oni za celý zápas trefili jenom jednou do tlamy, teda jenom lehce, když to šlo teda cítit. Čili ty mě můžeš porazit jenom tak, znovu opakuji, si myslím, že mě trefíš nějak na začátku pěkně. Pokud to se nestane, tak tě já utahám, po případě tě hodím na zem. Já jsem přesvědčený, že grappling, wrestling mám o hodně lepší než ty. Jsem přesvědčený, že tě poměrně v klidu hodím na zem a jsem přesvědčený, že na zemi rozhodně s tebou budu moct víc co dělat než s tím Filipem Roubíčkem. Protože Filip Roubíček byl fakt i na té zemi dobrý. Když jsem ho dostal na pletivo, on prostě věděl, on to prostě uměl, nohy od sebe tohle držel dobře střed těla, na té zemi hned mě zamknul, hned pracoval s nohama a tak dál. Já v té době jsem byl ještě hodně neskušený, to jsem pořád, ale přece jenom pracuju dál a dál a dál a věřím, že jakmile tě dostanu, hodím na zem, takže bych tě měl snad i v klidu ukončit. Tomu nedojde ani. A kdo mu nedojde, tě nedostanu na zem? Ne, bude tak káočko, pak je to vyřešený. Káočko strašně rychlý. Tvrdý a rychlý káočko, jo. Bohužel, vybral jsi fakt dobře, opravdu. Bohužel lepší tam ani být nemohl. Jakože tebe jsem si vybral. To já si nemyslím, já si myslím, že Filip Roubíček je daleko jinde než ty. A že když jsem byl... Ten mladý kluk hloupej. Filipe, jako, vole, prý jsi hloupej, slyšíš to? No co, jako, je to nějaký mistr Evropy. Nějaký mistr dokázal, Evropy, dokázal jo, to jo. Hodně v ringu, v kleci. Mistr světa, ale když, mistr Evropy. Když se na něho podíval, jsem se na něho. A potkal bych ho někde, ty na diskárně. Ten by tě rozsekal, vole, úplně. Co říkal, ty jo? Že by tě rozsekal jsi úplně zblázně, v klidu. No to nezblázní, vole. S kým mluvíš, ty blázne? No s tebou. Ani nevíš, s kým máš tu čest. No s Jaroušem. To uvidíš v kleci. Já nechci mluvit dopředu. No. Víš co? A za to jestli dostaneš, jestli si myslíš, že bys jako tady rozsekal Filipa Roubíčka, to už úplně mimo, kámo, jsi, úplně. Že? Bych ho vyhodil z té klece ven, ty blázne jeden. Ani nevíš, to jsou, fakt, ale vidíte, to jsou ty pohádky, on je úplně mimo, on je prostě úplně mimo. Ty si myslíš, že s Filipem Roubíčkem bys vydržel v postoji, jo? To si myslíš? Já nevím, jestli by to bylo v postoji nebo na zemi, jo, ale každopádně to není moje generace, tady ten malý kluk, rozumíš? Ježíš, ta tvoje generace. Hej, my jsme stejná generace, my jsme od sebe 3 roky. No a co? Tak jaká generace, vole? Mám zkušenosti než ty, co jsi ty zažil?
co máš za sebou? Kolik bytek máš za sebou, tyjo? Já jsem taky dělal vyhazovače. Mám 100 rváček za sebou. Ty brďo, no tak jsem, je hotovo. Z toho jsem prohrál jenom 3x a nikdy ne férově. Jo? Takže pozor. Když jsme teda u toho, jak tady takhle vykládáš, zase podle mě. Já si myslím, že to jsou asi pohádky, jo. Ale, Šašek, ale hele, jedna věc. My jsme měli rozhovor na začátku, jak se tady co vlastně... Co jsi zase tady by toho, nějaký sračky, ne, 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 špínu? Ne, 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 vůbec. Ty, právě naopak tě chci pochválit, ale jo. Zeptám se na rovinu. Sypal jsi někdy? Cože? Jsi sypal, bral jsi někdy anabolické steroidy? Já nejsem vůbec... Tak, jestli nechceš odpovídat, nemusíš, ale... Ne, nebudu, dál, další otázka. Dobrý, dobrý. Já jenom, že jsi třeba řekl v jednom rozhovoru, že jsi zvedl 220 kg na bench. Můžu se zeptat, je to pravda, nebo... Jo, je to pravda. Nemáš třeba tu matematiku nějak silnou, gramatiku, ne. Nebo tak. Ty zvedl 220 kg na bench. Ano, třikrát sám. Třikrát sám. Dobře, můžeš nám prosím, já se omlouvám, jo, jenom tohle. Můžeš prosím tě nám popsat, jak jsi k tomu došel, k trénink a tak dále, 220 kg na bench? Ale furt jsem chodil makat, zvyšoval jsem to, až jsem došel na těch 220. Já vám, přátelé, něco vysvětlím, vy co tomu nerozumíte. Já se v kulturistice a v silových sportech tak nějak otáčím už asi 15 let. 220 kg na bench. A nezvedl jsi to nikdy, vidí? Co? A nezvedl jsi. Ne, já jsem zvedl 190. 190, co si myslím, že na kulturistech je hodně pěkný. Každopádně, 220 kg. Nebudu odpovídat, ale každý, kdo se v tom trošku vyzná, tak ví. Každopádně, přátelé, 220 kg tady v Česku teďka zvedne asi 15-20 lidí, jo? Jenom abyste věděli, že mezi něma je Jarda. Například Puniman, nebo už ne, před pár lety, Puniman, jo, třeba, nebo jeden z mých kamarádů, třeba Lukáš Hodík, jo, tak oni mě o tom povídali, jak se k té váze dostali. 220 kg, to je prostě váha, kde borec se na to chystá x let. To je prostě buď tomu zasvětit celý život, nebo několik let, mají k tomu brutální tréninky prostě, jo, brutální jídelníček a sypou. My prostě musí, máme daný, u nás v rodině zvedají třeba 300 na bench, rozumíš mi? Prostě my to tak máme. Tak to máš světový rekord, vole, v rodině. To sypí, že jo? Řekneš Hagardunka a prostě tam to je úplně jinačí generace. Hej, Jardo, vole, sledujou tě lidi, proč tady lžeš, kurva? Já nelžu, si blázen, prober se, otevři oči. Ty zvedl 220 kg třikrát. No, prostě rozumíte, borci 220 kg na soutěži, jo? Co, to Evropa je myslím 230, jo? Jseš na že facku, vyhrajete, fakt normálně. Že vyhrajete chlapče. Evropu. Borec se na to připravuje x let a tak dále. Pak přijde Jarda, rozumíš, grilovačka ve stylu, vole, dá si žváro, přijde do fitka. Ta sranda tě přejde, neboj. A zvedne 220 kg. Ještě si to užij, ještě ti to jo. Já jenom, nechám. Abyste viděli příklady těch jeho pohádek, jo, tak tady to máte. Se snažíš furt získat někoho. Ale nesnažím se získat. Dívej se na mě. Tak tam je podívej kamera, se pravdě do očí. Ty nejseš pravda, vole. Ty seš lež, ty tady lžeš, tvrdá vole. Nalož. Na to se nemůžu dočkat, ale ty seš lež, vole, ty tady lžeš. Nelžu. No lžeš, vole. Ty seš nevěřící člověk, ty šašku, ty no tobě nevěřím, to je pravda, protože si řekneš, že jsi zvedl 220 kg třikrát, kámo. To přesvědčoval něčeho. Ale jo, ale chápeš, že to je, to ale chápeš, že to je nereálný. Bude ti to stačit. To nemůžeš říkat takový píčoviny, ty lžeš. Lžeš? Jardo, lžeš, vole. No lžeš? Nelžu. Dobře, no tak tady máme, vole, světovýho rekordmana. Zase koukáš tam. Tak tam je kamera, prosím tě, tak... Ty jsi fakt nějaký divný. Dobrý, ne, dobrý, já jenom... Pohádky, ty jsi vlastně na tiskovce říkal, že já si představuju nějaký pohádky, tak... Teďka jsme pár pohádek slyšeli. Dobrý. Já se omlouvám, Tome, že jsem to tady převzal trošku dobrý, za tebe. Super, já jsem si to užil, tu vaši debatu, a navážu na ní teďka a jsem sám zvědavý, jak budete odpovídat, protože jste si vyměnili pár názorů poměrně vyhrocených a chtěl bych teďka po vás, abyste se ohodnotili, jaká je podle tebe nejsilnější, ať už nějaká jakoby dovednostní, fyzická, anebo charakterová vlastnost Jardy, a pak samozřejmě tak Jardo naopak. Tak já to vezmu teda asi od toho charakteru. Jak říkám, Jarda není zlej člověk, není prostě. On není jako Krisa a Heisel a myslím si, že je to typ člověka, který asi když dá slovo nebo tak, takže ho dodrží. Ale prostě je to pohádkář, fakt jako hraje si na něco, co není, prostě jo, a to, že mele píčoviny, to se teďka mohli slyšet. Přesto ale říkám, že to není zlej člověk, to k charakteru, a pokud jde... Nejsi daleko ode mě. Prosím? Že nejsi daleko. To se mám bát zase, jo, teďka. Nemusíš se bát, ale nejsi daleko, tak bav se slušně, jsem ale... tady. Když jsem v facku, ani nebudu vidět kdy. A nejsi fakt daleko. Já vím, no, já vyprovokuješ tak, že tu prostě bude taková rychlá facka, že budeš ležet na zemi, to ti nepomůžou. Pojď radši blíž. Ti nepomůžou, věř mi, že to ani nestihnu. Budeš na zemi, oni tě zvednou. No já vím, no, tak to je ty. Dobrý, a pokud jde o to... Neblbni tu. Tak počkej, tak teď mluvím já, pak budeš mluvit ty. A pokud jde o to... Slovnej se, nevíš, kým mluvíš.
No mluv, pokračuj. Můžu? Už můžu. Můžeš. Děkuju. A pokud jde o tu ne charakterovou a ty druhé vlastnosti, tak... Jste připravený, kluci, jo? Kdyby náhodou. Ve stylu. Tak jako postojař je fakt pěkný. Jako box má pěkný, ty nohy, kopy má rychlý, to bez debat. Nevěř tomu, co vidíš. Ne, fakt. Hej, Jardo, nechovej se jak neandrtálec a nech mě mluvit. Budu mluvit já, pak mluvíš ty, jo? Vlastně on mě překvapil, když jsem viděl ty videa, jak boxuje, jak má postoj, tak to mě fakt překvapil. V tom je jako fakt bez debat. Jako sportovec očividně bude dobrý, to bez debat. A mimochodem je to mistr světa v bench press. Teda, jo, ale tak to už je něco jiného. Mimochodem, že by se s ním mohl živit. Jako, bys vyhrává, hej, víš o tom, že můžeš vyhrát mistr si Evropy v bench pressu? Fakt? No, tam je 230, vole. Jo. A jednou, ano. A to nechci, mě tady to nějak nevím. A jenom, že bys mohl. Neláká. Dobrý. To je asi všechno. Jardo, jsi schopný ty v něčem pochválit Carlose? To já bych ho tak zbil, tyjo, fakt, už mě tolikrát nasral teďkom tady při té debatě, že se držím fakt, abych tyjo, neudělal nějakou špatnou věc nebo špatný krok při tady té tiskovce. A já se umím kontrolovat, protože, jak říkám, dělám sekuriťáka strašně moc dlouho a vím, jak mám jednat s lidma. Ale tady ten človíček, tyjo, ten dostane takový vejprask ode mě, to už, no mé, teď jsem na něho tak nabrušený za to, jak je drzej, nevychovaný a strašně moc věří. A jak mluvíš, pošpiňuje, nebo tady to, já pochybuje a nevěří, tak to dostane všechno tady ty odpovědi v kleci. Tak když samozřejmě vydrž, máme čas, ten zápas se blíží, dneska jsme tady o to, abychom si pokecali a popovídali. Pokud se vás zeptám na ostatní zápasy z gala večera, který se blíží, na který zápas se těšíte, nebo klidně můžete říct více zápasů. Máš přehled, kdo tam bude bojovat a na koho se těšíš? Tak já chci vidět určitě toho Vercetiho, jak bude bojovat. A ta Klára je prostě na tom dobře. Vidím, jak trénuje, jaký má údery a fandím jí. Takže Vercety a Klára jsou tví favorité. Co o tebe, Carlosi? Na koho se těšíš ty? Tak samozřejmě hlavní zápas Filip Grznár, Aleš Bejr. Jasný, na to se těším asi nejvíc. Oba dva to jsou moji kamarádi, takže já vlastně ani nevím, komu fandit. A na to se fakt hodně těším. A potom další, hele, vlastně přemýšlím, jak to říct, abych moc nešpinil, zatěná bica, vidíte to. Mě zajímal Kit Ivan s Nenim, ale vlastně mě to začíná zajímat čím dál míň a míň, protože si myslím, že to bude debakl. Třeba se pletu, ale to mě zajímalo a potom určitě Luktuma Olchič. To si myslím, že by mohl být nejkrásnější zápas, samozřejmě potom našem. Ale Luktuma Olchič, jo, to bude hodně pěkný. Pak samozřejmě holky, protože na holky se vždycky pěkně dívá. Takže oba dva zápasy holek. A no a to je tak asi všechno. Ten Verčety s tím Slovákem, on se nevím, jak se jmenuje, tak to je celkem ty řezník, jsem koukal. To teda čumím, že Verčety si ho vybral, když jsem koukal na toho, jak se jmenuje. Tomáš Kryžan. Jo, tak ten teda, ten hodně pěkný. Ale zase Verčety jako ukázal, že má to srdce. Hele, já jsem fakt zvědavý na 90% zápasu. To tvůj soupeř bývalý, Filip Roubíček. Opět velká výzva před ním. Ty vole. No tak, já jsem se s ním o tom bavil, s Filipem celkem dlouho a teda čumím, že je druhý největší favorit už teďka, myslím, nebo třetí na kartě, pokud jde o sázky. Je to jenom v postoji, což je pro Filipa výhoda, ale prostě dva na jednoho, pokud ti kluci nejsou vemena, z toho tam tedy jeden alkoholik, to nevím prostě, a naučijou se jít prostě jeden z jedné, druhé z druhé strany, tak prostě i mistr světa nebude mít šanci, si myslím. Ale budu určitě tady fandit Filipovi. Takže to je dobrý kluk. Dva soupeři, byť mnohem menší než ty, jsou pro něho větší problém, než jsi byl ty s tou tvojí váhou, ale jakoby jedna osoba. Jo, jako takhle to myslíš? Tyjo. Hele, víš co, ten oktagon byl prostě malej a já jsem byl schopnej toho Filipa prostě chytit a hodit na zem, jo. Kdyby jsme měli my dva, já s Filipem v postoji zápas, tak mě doseká, jako úplně, jo, tady nebudu vykládat nějaký píčoviny. Já mě s Filipem Roubíčkem zápas jenom v postoji, tak mě doseká na kašu, úplně bez debat. Ale to jsem věděl, tak jsem šel po té zemi, tam jsem byl schopný pracovat, protože jsem měl ne teda o 30, ale o 24 kilo víc, jo. Ale to je jedno. Hele, to se nedá srovnávat, jestli Filip Roubíček bude mít zápas teďka těžší s těma dvouma klukama, nebo jestli se mnou, to se nedá srovnávat, jo. To je až moc odlišný, až moc jiný.
Já sám jsem na to hrozně zvědavý, jak se s tím Filip poradí, protože, jak říkáš, pokud se kluci trošku nějak skoordinují, tak natrénují, prostě. Natrénují si to, tak to bude mít Filip hodně těžké. Na druhou stranu, on je šikovný, on se umí hýbat, i proti tobě se hýbá ze strany na stranu, no, utíká vlastně, a bylo těžké ho chytit. Takže moc se těším, moc se na ten zápas těším a jsem zvědavý. OK, tak to bychom měli teda uzavřenou takovou tu první část, ze které se Before the Clash vždycky skládá. Než se posuneme k telefonátům, ještě poprosím režii, aby telefon zatím nezveřejňovala, tak máme tady některé vybrané otázky ze sociálních sítí, primárně z Instagramu. Vy jste viděli, že jsme poslední dva dny tam dávali vaše grafiky, diváci měli možnost posílat otázky a ty nejzajímavější nebo ty nejčastěji se opakující jsme vybrali a teď vám je budu na střídačku pokládat. Karlo, si začnu u tebe. Je pravda, že jsi vyzval Jakuba Angela na zápas? Prakticky není. My jsme se tam bavili, protože já jsem viděl vlastně video, kde se Kuba Angel někdy předtím, než jsem ho potkal právě na Clashi dvojce, tak kde říkal, že by do toho chtěl jít, že by někdy chtěl mít zápas. Takže já jsem za ním přišel, když jsem ho tam na té dvojce viděl a chvilku jsme se bavili, já nevím, asi 5 minut. A řekl jsem mu, hele, kdybys chtěl jít prostě do zápasu, tak jako já bych s tebou klidně šel. On mi řekl, no kámo, možná za 3, za 4 roky, nejdřív chcou jako ty svoje věci a tak dále. Jak jsem říkal, jasně, tak jestli je to takhle za dlouho, tak to nebudeme řešit, ale jako nabídl jsem se mu, jo. Jako určitě nějak, hele, vyzývám tě, jdeme, jo, ne vůbec. Ale jako nabídl jsem se, řekl jsem, hele, kdybys chtěl a pod Clashem můžeme jít do toho spolu, já bych do toho šel. Kolik si myslíš, že Kuba váží? On je vysoký a velký. Ale já si to nemyslím, já to vím. On má 132, jako takhle, 132, co jsem viděl nějak naposled, jo, čili... No, takže o nějakých 20 kg víc než já má, no. 21, já mám teďka asi 110, 111, takže o 21 kg má víc. Takže by se de facto dostal do role toho Rubička, Davida. Vole. Davida proti Goliášovi. Jako takhle, jasný. No, jako jo, ale... A i tak bych do toho šel, prostě jo. Navíc Kuba Angel je strašný sympaťák a tohle. A jo, pro mě by bylo, Kubu, určitě na to koukáš, jako ctí s ním mít, takže jestli za ty 3-4 roky bude chtít, tak já tady budu. Já doufám. OK, tak uvidíme. První otázka, Jardo, na tebe. Zemře v kleci zbytečný člověk? Řekl jsem zbytečně. Řekl jsem zbytečný. Z toho si udělali většina Čechů srandu, protože to využili proti mně, ale to je jedno. A jako určitě, já nevím, může se stát cokoliv. Víš co? Můžu umřít, vole. Ne, to ti nepřeju ani. Jako, nikomu to nepřeju. Děkuju. A můžu ho špatně trefit, vidět na horizek nebo něco a... Jako může se stát opravdu cokoliv. To je pravda, je to kontaktní sport, nebezpečný sport. Samozřejmě je tam rozhodčí, který je tam od toho, aby ty bojovníky primárně chránil. Druhá otázka na tebe, Carlosi. Napadlo tě někdy, že úplně sekneš s kulturistikou a budeš se naplno věnovat bojovým sportům, potažmu MMA? Já odpovím co nejvíc upřímně. Vzhledem k tomu, kolik se otáčí v kulturistice peněz a kolik se otáčí peněz tady, tak jako už jsem to měl v hlavě fakt milionkrát. Jde o to, že já kulturistiku absolutně miluju, to je prostě můj život. Ale prostě já fakt nevím, jestli budu dostávat nabídky na zápasy a budou finančně zajímavý, tak jako, prostě víte co, mám ty vole hypotéku, vole půjčku, 5 děcek, vole tohle, tak prostě ty, já mám peníze rád, jo, jako nedělám to jenom kvůli ním, to rozhodně ne, ale abych ti odpověděl, ve stručnosti teda už furt kecám. Přemýšlel. Teď jsi měl nedávno taky rozhovor s polským novinářem z Polska, který se tě na to ptal. Ty jsi zmiňoval, že by si možná šel zápasit třeba do Polska? Jo, že by mi bylo ctí tam do toho Fame něco a tak dál, protože tam ještě Čech nebyl, pokud se nepletu. Takže by mi bylo ctí, jo, ale to se prostě uvidí. Jestli mě tady Jarda, jak on říká, tak jestli mě úplně tady sestřelí prostě a zdemoluje, tak si dám třeba na půl roku, na rok, jo, nebo já nevím, a třeba aspoň na půl roku pauzu a budu o to víc dřít a pak třeba po půl roce zase jako vylezu a řeknu, hele, OK, tak pojďme zase něco zkusit, jo, samozřejmě bych oslovil první vás. A takže to se uvidí až po tom zápase. Jak dopadne zápas, podle toho potom budu přemýšlet, co dále. Teďka mám v hlavě tady Jarouše. Jardo, druhá otázka pro tebe. Ty jsi mě tady četl asi, se mi zdá, koukal jsi mi tady na ně. Já to ani nevím. Ale to nevadí. Kolik ti bylo let, když jsi začal hlídat, když jsi začal se sekuritkou a třeba nějak rozvíň ty začátky, proč jsi začal hlídat, jaké byly ty okolnosti? Tak padlo mi 18 let, šel jsem na diskotéku,
stál tam sekuriťák, řekl mi stop, vstup zaplať, stál pěstí, usnul mi tam, šel jsem dovnitř za šéfem, říkám, hele, jdi tam uklidit to hovno, co si tam válí po zemi, tak jsem tam šel podívat, ležel tam frér na zemi, neměl sekuriťáka, jo. 18. tady to vyřešil tak. Jo, šel jsem druhý den po městě, zastavil, řekl, hele, potřeboval bych, jestli by si šel na dveře, protože si mi zmlátil sekuriťáka a nemám nikoho jiného teďka. Tak jsem si vybudoval svoji kariéru, jsem začínal v Kaplici, v Pyramidě, pak to byl Evík, tam jsem dělal nějaký 4 roky a pak vlastně jsem se sebral, vzal jsem si věci a jel jsem do Ostravy, tam jsem pokračoval ve svoji kariéře a dostal jsem se docela dost vysoko, měl jsem na starost hodně důležité věci, měl jsem pod sebou 60 lidí, kterým jsem jakoby umožňoval tady tu práci dělat, že jo, takže já si myslím, že za tu dobu jsem jakoby nabral dost zkušeností. A jak je na tom tvoje sekuritka teď? Funguješ, hledáš zakázky, nabízíš služby? Už mě to ani moc mě to nebaví, protože nezavděčíš se, jo. Tam je to tak, že chtějí hodně práce za málo peněz, jo, a furt prostě hledají chyby v člověku a nikdy nebudeš dost dobrý. Takže já jsem vždycky splnil svoji povinnost, co jsem měl, udělal jsem pro každýho maximum. Jsem jenom člověk, nejsem nějaký robot, že jo, abych tam běhal a vyřizoval všechno za všechny. Ale většinu rvaček nebo tohle jsem vždycky prostě ukončil nebo zastavil, spacifikoval ty lidi a bez problémů se potom jelo dál. Takže jsem si projel Ostravu, Dětmarovice, Havířov, Poruba, takhle prostě jsem tam hlídal ty festivaly romský. No a pak se mi začínaly ozývat ty hodně známí lidi, kteří mají na starost velký festivaly, kde je třeba 3-4 tisíce Romů. Jo, tam jsou třeba 20 kapel vybraných celého světa, celebrity romský, jako je třeba Igor Kmeťo, Tomáš Botlo a tak dále. No a já jsem to na starost. Sehnal jsem lidi, mám hodně dobrý kamarády, kteří jsou vyhlášený střelci, mají, jak říkám, odsezeno některý z nich 10-20 let. Jo, a mají jméno, takže vždycky jsem se s nima nějak spojil a dali jsme se dokupy parta a když jsme byli dobrá parta, tak jsme byli neprůstřelní. Pokud se nepletu, ty jsi teď zmiňoval ty celebrity a romské hudebníky, pokud se nepletu, tak jsi nedávno vystupoval taky ve videoklipu Rytmuse? Jo, tak? Je to tak. A už ten videoklip je venku, nebo se teprve připravuje a stříhá? Už je venku, ale jsem tam strašně moc málo vidět na to, kolik jsme toho nahráli. To tak bývá. No. Jo, takže nevadí, prostě stalo se. Jak se jmenuje ten song a kde ho najdeme? Asi na YouTube? Nemusíme, myslím, se jmenuje. Nemusíme. Hmm? Tak se podívejme, já jsem ho sám ještě neviděl, musím se potom po vysílání podívat na tu tvoji chvilku slávy u Rytmuse ve videoklipu. Promiň to jméno, když jsem tady poslouchal Síla a čest, jo, říkáš. Máš Síla a čest. A přijde ti normální přijít jako na diskotéku v 18 letech a dát pěstí vyhazovačí, když po tobě chtěl vstup? To jsi tady teďka řekl. To ti přijde normální. Ve tvých očích. O co ti jde? Ne, já se ptám a slušně se ptám. Přijde ti tohle normální. A když se ti já zeptám, jestli chceš pěstí, přijde ti to normální? Ne. No vidíš, tak, teď mě to taky přijde takhle. Tak teď odpověď. Jsem byl mladý, hloupý kluk, který si chtěl něco dokázat. Víš co? Když jsem byl mladý kluk, tak mě každý druhý ponižoval, dělal tady ty šaškárny, co děláš ty, já jsem už na to zvyklý, rozumíš mi? Počkej, nech mě domluvit. Poslouchej. Od malička si na mě každý dovoloval. Každý byl drzej, ponižovali mě, uráželi a nikde jsem nemohl bejt mezi lidma, protože každý si na mě vylíval tady ty věci, co třeba teďka se snaží dělat ty. A byly ještě mnohem horší, jo? Kdy mi třeba opravdu ubližoval lidi. A ten, kdo mě zná, tak to ví moc dobře. Pak jsem dospěl a začal jsem si budovat respekt. A trvalo mi to dlouho, než jsem sestřelil tolik frajerů, abych ten respekt nějaký měl. Pak se stala chyba. Stane se chyba v životě mnohokrát, každému, nikdo není dokonalej. Jo, a prostě jsem na tady ty věci přestal myslet a začal jsem žít rodinný život, rozumíš? Mně jenom přišlo, že jsi spíš jak kdyby chlubil. To, jestli si s tebe... S čím? No to, jak jsi řekl, že se střelil sekuriťáka. To, no. Jestli si s tebe někdo dělá srandu a ty ho za to potom sestřelíš. Ve výsledku OK, chtěl vědět, s tím nemám problém. Chtěl vědět, jak jsem tomu došel. Jo. To byl první krok.
S tím jako nemám problém. Jestli se nelíbí, tyhle, tak... Jako... No, popravdě se mi nelíbí, jestli jako přijde tady, vole, tady jsou dva sekuritáci, takže oni, když jsou u vstupu... Mě nezajímá, co tobě se líbí, nebo nerozumíš mi. No dobře, ale tak ty, vole, jsem tady na jinou věc. Uvědomuješ si, jak... Jsem tady na to, abych ti rozbil hubu, za to, jestli no drzel. Jasný, ale na to se taky nemůžu dočkat, ale ty tady vytáhneš, jo, v 18 letech jsem šel na diskotéku, vyhazovač mi řekl, zaplať, tak jsem mu dal pěstí, vole, no to... To je... To se zpředve teda, no. To jestli, jak říkáš, byl... Ty. No, tak my jsme přece jiná generace, že jo, takže v té době mě muselo přijde být 15 řada. Let. No. Už brzo, už ti ubíhá ti čas. Jo, jo, musím podepsat závěr. Mám pro každého ještě dvě otázky z Instagramu. Než vám je ale položím, tak poprosím režii, aby teď spustila číslo dolů na pásek, na které můžou diváci volat a dovolat se k nám tady do studia a položit otázku Jardovi nebo Carlosovi přímo live tady do vysílání. Takže doufám, že číslo dole už běží a že se první volající už budou brzo snažit dovolat. A pojďme teda dokončit ještě otázky z Instagramu. Carlosi, bude po zápase grilovačka ve stylu tady s Jardou? Asi ne. Chudák. Jako nevím. Záleží, jestli já vyhraju, nebo on prohraje a podle toho bude nebo nebude ta grilovačka. Ne, prohraju, tomu nevěř. Taky farnici. Dobře. Jardo, otázka na tebe. Řekni nám, nebo diváci chtějí znát nějakou vtipnou historku, která ti přijde jako první na mysl z hlídání. Když jsi hlídal někde nějaký objekt nebo nějakou slavnost, nějaký zajímavý příběh. Zajímavý příběh? To tam je strašně moc, to já teďka vzpomínat na to. Zajímavý příběh. Jak jsi někoho vypol, ne? Ještě jednou. To byla bitka, kde jsme bylo asi 12 sekuritáků a byla velká bitka, kde bylo asi 70 lidí a rvali se všichni. To bylo hrozný, fakt. No a já jedinej prostě jsem tam běžel jak maniak. S tomfou v ruce, do kopce mezi všema lidma. V každém mi uhnul, všichni se báli, co se bude dít. Vyběhl jsem nahoru a celou tu bitku jsem zastavil jenom díky tomu, že jsem se tam prostě mezi nima objevil a zareagoval tak, jak jsem zareagoval. Takže jsem se tomu potom smál, že každý za mnou chodil a musel jsem se tam vyfotit tak 300krát za tu chvíli, jo. Že jsi to vyřešil. Jasně, jo. Super, tak to je parádní. Poslední otázka z Instagramu, Carlos, je na tebe. Proč máš strach z psycho Michala? Já nevím, tyjo. Tak tohle mě zaskočil, to je první otázka, co mě dneska normálně zaskočila. Co nevím, co na to říct. Hele, nemám, já bych si to... jako klidně s Mišou, s Psycho Michalem jako klidně dal, ale asi by to nemělo cenu upřímně. Nevím, ale strach z něho nemám, on je dobrý kluk. Já ho mám fakt rád. To je vše. A Jardo, poslední otázka z Instagramu na tebe. Jaká bude nástupovka a bude to Kalach? Já se k tomu nebudu zmiňovat, je to překvapení pro lidi. A to jsem trošku čekal, všichni tak reagujete. I tomu rozumím celkem, když někdo nemá vyloženě nástupovku, kterou používá x let běžně na zápasy, tak když nastupuje jako poprvé, tak chce, aby to bylo trošku překvapení, takže zůstaneme dál v očekáváních a v tom nevědomém stavu. Já sám se těším, Kalach jsem nedávno poslouchal, super videoklip, super song, takže třeba i když to bude on, tak budu spokojený. Dobře, tak já teda čekám na prvního volajícího, číslo už nám tam nějakou dobu běží, Takže čekáme, kdo se dovolá jako první a na koho bude otázka jako na prvního. Myslím si, kluci, že dneska skvělá debata, že jste si řekli, co jste asi potřebovali si říct a že trošku jsem ten váš vztah možná změnil po dnešku. Já se neumím hádat, víš? Jo, prostě Tome, úplně s tou mezi náma rozbil, Tome, fakt, ale. Mezi váma to celkem klapalo a teď by to chtělo možná nějakou... Neklapalo. No, jsem se snažil furt zhledat nějaké špatnosti na internetu a nazbírat co nejvíc lidí. A... Ale to byla... není pravda. Byla tam i kauza z natáčení traileru, byla tam taková blondýna, na kterou ty jsi nějak pokřikoval, ty jsi potom zmínil, že to byla tvoje známá nebo kamarádka, to by to vadilo, natočil si video, ve kterém jsi to řešil. Karolínka. No, jako ty jsi tam na ní pokřikoval tak dál, ale ty jsi v té době znal? Vy jste v té době byli kamarádi? Ona patří k mému hodně dobrýmu kamarádovi, víš? A vy jste se znali?
My jsme se poznali a hned jsme si znali padli do voka. Znali jste se tam nebo ne? No jasně ne. Už tam jste se znali? No jasně. A proč to hnedka neřekl? A proč bych ti to říkal, já jsem povinný ti něco říkal. Tak jako nejseš, ale tak lidi tě měli, vole, za sexistický prase, jako neprakticky. To jsi se snažil ty udělat ze mě, chápeš? Ale ty jsi neuvědomil to, že ti do toho je hovno. Že mi je hovno, když pokřikuješ na holky, jo? No co ti do toho? Tak ty pičo, tak snad se nějak chováme, co ne? Ty vole. Něco tam říct, proč si neřek nic? Tak já jsem si tam toho ani nevšiml, popravdě. Já jsem tam procházel a si to nevšiml. Jo? Já jsem na to nezareagoval, já jsem si to nevšiml. Ne? Ne, ale jako to mi přijde jako prošel kolem mě, když jsem to dělal? No ano, ano, a nevšiml jsem si, měl jsem hlavu někde jinde. Zrovna jsem měl, ano, po spotu a... No věc nebo ne, prostě nezaregistroval jsem to. To by se ozval a něco si řekl, ty vole, abych tě sestřel tam. O, už zás, ty vole, ještě, že tam byl Filip Roubivček, ty vole, by mě zachránil. On by ti nepomohl. Vlastně ne, ten taky ne, no. On by ti nepomohl. Ne, v prdeli, jo. Já jsem nezastavitelný, kamaráde. O, šušmar, nebezpečné krabice s koťatama, ty vole. Filip tam nebyl, jenom pro upozornění. No, tak Filip tam no, nebyl, takže máš o to větší štěstí. Přesně tak. No, ta debata vaše po internetu, nebo těch vzkazů už bylo více. Jo, jo. Ty nazýváš Jardu orkem? Hele, ty to mi tam Karloze dinosaur. Nějak nazývá. Skandující jo. Ork. No. Já se ho nevšímám. Čím víc tady ty věci dělá, tím víc on dostane ode mě. Já to mám tak nastavený prostě, že ze začátku se choval dobře, v pohodě. Já jsem byl v klidu, všechno on chtěl, aby prostě tam nějaký prostě tady ty věci byly, protože to tomu patří, že jo. A já jsem mu řekl, že uznávám radši tu pokoru, úctu a že jsem na takový tady ty pokora... věci, jo. A on dobrý, v pohodě. Tak jsme si to rozjeli, ale pak to začal přehánět. Stupňovalo se to a čím víc se to prostě nazbíralo, tak tím víc prostě on dostal. Jak jsem to začal přehánět? Jako tak, že ke mně přišlo video, kde pokřikuješ na nějakou holku. Já jsem nevěděl, že se znáte. A ostatně, jak ty jsi na to zareagoval? Ty jsi den na to natočil video a řekl, já si můžu dělat, co chci, to je sranda ve stylu. Jako tak víš co, mně to přijde fakt jako hodně nevhodný. A moje reakce byla, že já jsem říkal, moje reakce byla, já si nemyslím, že to Jarda myslel vážně, on to myslel ze srany. To byla moje reakce, já jsem neříkal, že to tak je. Yeah, well the energy flips around and you're not. Tome, no tak ale zás, ty. Jo, jako, a to, jak na to potom reagovali lidi. Jako, chápeš, jo, to už... To ti přímo hrálo do karet. No tak jako trošku ano, hele, chtěl jsi to? Co? Chtěl jsi to takhle? Jako, aby tě měli za sexistický hovado. No. Prakticky mi to asi bylo jedno, upřímně. By to bylo jedno, ano. Jo. Ano. A já ti teď něco odpovím na to, jo? Ano. Karolínka ti odpověděla na to veřejně, že je ráda, že se zjí jako, že Jakub by zastal. Ano, dva dny zpátky. Ale že si o tom nevěděl vůbec nic ano. V tu chvíli. Ano. A že jsme za dobře, voláme si, jsme v kontaktu. Jo, jo. Bavíme se spolu. Já s tím naprosto nemám problém, ale... žádný tady ty věci, co ty o mě vyprávíš, se nestaly. Ale že co já o tobě vyprávím, já jsem to jen ukázal, jsem sexistický nadhodil. No to já jsem tam neřekl. To teď pak... si mi to tady řekl, ty vole. No že jsi tak působil, ale no. Ano, teďka jsem ti to řekl, ale ne tam. Soudit můj jenom potom... Bůh, ne ty. Rozumíš? Jo, ty jsi věřící. Ty nejsi? Jako ne, ale no, to mi tady dokazuje, že nejsi, no a právě proto tě přesvědčím ty kleci. A budeš věřící potom, věř mi. Já vím, co říkám. Já si zuby sráž nedělám. Máme tady prvního volajícího, pojďme si ho poslechnout. Halo, slyšíme se? Ano, ano, slyšíme. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Jmenuji se Honza a volám z Prahy. Tak výborně, Honzo, děkujeme za zavolání a na koho máš otázku? No, mám otázku vlastně na oba borce a chtěl bych se ptát, jestli, nebo takhle, oni působí a oba velice sebejistě, a chtěl bych se ptát, jestli náhodou by si nedali nějakou sázku, co udělá ten, co prohraje. Co sázka, kluci? Z mé strany asi ne. Jako nějak ty sázky. Ale jako, jestli Jarda něco navrhne, tak když to nebude úplně nic hloupýho, tak bych se tomu asi nebránil. Ale sám jako nějak ne. Nějak nic mi to neříká. Chápu to, že to spousta lidí dělá, to jako jo, ale jde to nějak mimo mě. Jardo, co ty? Nechceš nějakou sázku nahodit? Já tě zdravím. Každopádně taky to samý. Nebudu to nějak řešit, nebo sázet se na tady to. Nezlob se. Tady se Honzo sázky nedočkáme. Sázka rostí. Možná pak zahrajem po zápase. Nezlob se, ale co ti daří. Uvidíme. Ještě nás zbývá nějaký misi do zápasu. Myslím si, že kluci si po internetu ještě nějaký vzkaz vzkážou, že to tady tím asi neskončí, to dnešní debatou, tak třeba ještě nějaká ta sázka vyplyne. Pokud ne, tak si budeš muset vsadit aspoň fortuny.
Dobře, dobře. A jinak Jardovi hodně štěstí. Díky. Děkujeme, zdravíme. Ahoj. Taky ahoj. My jsme tady v minulosti nějaké sázky měli. Tadeáš Veselý, no, se kterým ty jsi měl taky čelo, ne? Nebo nějakou něco, interakci. Jo, jo, jo. Máme dalšího volajícího. Haló, slyšíme se? Slyšíme se? Ano, ano. Tak jak se jmenuješ a odkud voláš? Tady Petr, Praha. Tak zdravíme, Petře. Hele, ano, otázku. Co ten udavač? My tady v Praze nemáme rádi udavače a jako... Co to je? Co to má jako být? Jestli je udavač, tak doufáme, že ho... Že ho Kotlář sejme. Nedoufej, věř. Věř, jo? Udavač musí zmizet. Já bych tě jenom vzkázal, jdeš do píči. Tak všechno. Udavač musí zmizet. Tady byl vzkaz od Karlose k tobě. Nevím, jestli jsi rozuměl, jdi do píči. Děkuju. No, díky, udavač. Díky, díky. Tak děkujeme za to. Kotlár, Kotláric, zabít. OK. Děkujeme, zdravíme. Máme tady hned dalšího. Připojíme si ho. Haló, slyšíme se? Tak, už se slyšíme? Já slyším, slyším. Tak, ahoj, jak se jmenuješ, odkud voláš? Daniel z Karlových Varů a mám dotaz, jestli můžeme čekat video u kluku na YouTube. Video na YouTube kluku, Karlosi. Já to nějak z dokumentu, nebo spíš můj kamarád, co mě natáčí, Ondra Rata, tím ho zdravím, tak to určitě něco natočí. Ono vlastně ještě ani nevyšlo video ze dvojky, kde mám jako ten den před zápasem a den zápasu, takže to ještě u mě na YouTube budeš moci vidět. A nějak rozumně to zdokumentuju, jo, takže něco málo u mě na YouTube zřejmě najdeš. Tady s tím jsem se navázal na dotaz, jestli nehledáte nějakého filmaře, totiž protože jsem filmař a už mám nějaké zkušenosti, tak jsem se vás chtěl zeptat. Takže pokud byste někoho potřebovali, tak se mi můžete to ozvat. Jestli pracuješ zadarmo, tak jo. No, první natážení by klidně šlo. Hele, já si dělám srandu. Hele, oslov mě na Instagramu, já si tě možná nebloknu a třeba něco vymyslíme. Napiš mi na Instagramu a třeba něco vymyslíme. Já to co ty? Ty točíš nějaké videa na YouTube, přidáváš nebo funguješ primárně na Facebooku, Instagramu? Přidávám na svůj YouTube videa, ale točím třeba pro vládě houšku, když se sbělám na hladě a tak. Ano, ano, děkujeme. To byla otázka na Jardu, aby ti i Jarda odpověděl, jestli nějaké video bude na YouTube. Možná se objeví, vůbec nevím. Teď jsem nastavený tady na Karlíka a potom, co bude po zápase, nevím, neplánuju. Ano. Jarda teď moc videa neřeší, soustředí se na zápas a na svého soupeře, na Karlose Bendu. Dobře, tak děkuji, že jste mu odpověděli a mějte se hezky. Děkujeme, ahoj. Zdravíme, ahoj. Našla. Tak, vezmeme hned dalšího. Tak, slyšíme se? Slyšíme se. Zdravím, ano. Jak se jmenuješ, odkud jsi? Zdravím, jmenuji se Radek a jsem z Plzně a chtěl jsem se zeptat Kotlára, vlastně já dělám bojový sporty nějakých 17 let a v životě jsem neslyšel jméno toho jeho trenéra a už vůbec, že by měl vyhrát nějaký mistrovství světa, takovýhle, jak tam povídal. I jsem si to snažil někde dohledat a nikde o něm není ani písmeno, tak jsem se chtěl zeptat, jak je to s tím jeho trenérem. Asi má na mysli Eddieho, že ho nemůže dohledat. Tak. Ty ho znáš asi. Já ho znám, je to jiná generace, zase opět. I prostě v té době asi to nefrčilo tolik na internetu, že jo? Přesně. Tak jestli k tomu řekneš ještě něco ty. Já tě zdravím, ahoj. Každopádně můžeš se podívat, nějaký videa tam jsou na YouTube. A jestli budeš ti poslat CDčko, pošle adresu a není problém. To sice jo, to neříkám, že by nedělal bojový sporty, ale že by vyhrál 5x mistra světa, tak si myslím, že už v té době tak by se to cenilo jako ještě víc, že teď to vůbec jako nevím, no vůbec nevím, o čem je řeč. Každopádně postupem k další otázce, ještě jsem se chtěl zeptat, jestli si vůbec uvědomuješ, že bojový sport a boj na ulici je úplně něco jiného. Boj na ulici trvá většinou 10 vteřin, když tam nemáš nějakého lepšího borce,
a tohle to bude trvat sakra dlouho, bude to sakra dlouhý a nebude to utíkat ty vteřiny. Uvědomuješ si tohle? A jak to můžeš vědět, že to bude takhle dlouho trvat? Ty mě znáš? Protože... Protože dělá bojový sporty. Ne, a neznám bojový sporty. A mě nezajímá, že znáš bojový sporty, ale... A je bytkař. A mluvit, okay, hele, ale mluvit a ulici, konat je úplně velký věc. Rozdíl, víš co? Mluvit a konat je velký rozdíl a pokud ty děláš bojový umění, tak bys si měl být chytrej. Podle toho, jak mluvíš, tak mi vyjde to, že jsi ještě mladý hloupý kluk, který prostě teď tady dělá šačka za sebe. A já ti to řeknu asi takhle na rovinu. Kdyby si mě znal, tak by si věděl. Neznáš mě, tak nemluv. Ať se ti daří v životě. Tak já akorát řeknu poslední věc, mluvit a konat, tak doufám, že to dokážeš kleci a Karle, držím ti palce. Nedoufej, ale věř. Díky moc. Děkuju. Ahoj. Ahoj. Mějte se hezky. Čau. Ahoj. Dnes každý má svůj názor, ne, Hergot? Tak pojďme hned na dalšího. Haló, haló, slyšíme se? Ano, ano, zdravím. Ahoj, jak se jmenuješ, odkud voláš? Jmenuji se Štěpán, volám ze městyse Slonařova a měl bych otázku na Karla. Ano, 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 posloucháme. Proč tě jakoby furt směje? Já? Nebo? Proč se směješ ty, ano? Protože jsem veselá kopa. Chvíle má to těžký se nesmát, ale hele, mám dobrou náladu, nic víc zatím jako nehledej. Občas mě, ano, upřímně mě Jarda rozesměje občas, ale já tak od jak živa takovej jsem, že jo. Tomáš mě trošku zná i z předešlé tiskovky, vždycky tak. Jsem takovej usměvavý, já to. Ke mně to patří. Dobře. Jestli stačí takhle, já chtěl tak, říct, že fandím Kotlárovi. Tak to a ať to vyhraje. Tak teď už Karlo se trošku přešel, ale ne, směšně se dál. To se dobře, cení. Děkujeme za zavolání, hezký ahoj, večer. Ahoj, čau. Máme tady nějaké spojené království. Haló, haló, slyšíme se? Je to přes WhatsApp, takže nám to tady blbne. Bohužel tohle to musím odmítnout, škoda. Tak jo, čekáme teda na dalšího. Proč se tak furt usmíváš, Karlusy? Zakrývám strach, jako víte co. Ne. Ahoj, slyšíme se? Ano, ano, dobrý den, tady Petr z Olomouce. Tak, zdravíme z Olomouce, do Olomouce a na koho máš otázku? A já mám dotaz na Jardu Kotlára. Jako hlavní důvod, proč do toho šel, jako peníze, nebo chce prostě jenom nasekat, nebo tak nějak prostě. Já tě zdravím, ahoj. Já jsem vyzval Grznara na zápas, chtěl jsem prostě mu rozbít držku, protože je známý a hlavně je tady v té organizaci a nepřijmul to. Carlos mě vyzval jako první, tak já jsem takový člověk, který se nebojí tady těch výzev, takže jsem to přijmul a doručím zápas. Dobře. Tak jo, tak díky za odpověď a Jardo, rozsekej ho, sundej ho, dělej. Ve stylu to bude, ve stylu. Ve stylu, ano, ve stylu. Tak děkujeme za zavolání. Hezký večer, čau. Ahoj. Pojď do něj, Jardo, do něj. Čau. Tak pojďme na dalšího. Tam někdo? Ano, slyšíme se? Jo, slyšíme se. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Já jsem Luboš a jsem z Brna a chtěl bych se zeptat Kotlára, jestli by mohl natočit video, jak zvedne těch 220 na bench, protože se mi to moc jako nechce věřit. Další nevěřit. Ale já jsem to zvedl asi před 6 lety, těch 220 a teď to určitě nezvednu, teď se soustředím na bojový umění a hlavně na rychlost. A jdu do zápasu MMA, to je úplně něco jiného, než nějaká kulturistika. Mnohem horší.
Okay. Asi hraje roli taky to, že v té době si vážil těch 150 kg nejspíš. Přesně. Ne. Nehraje to roli. Jo, hraje. Ne. Hraje. Čím těžší prostě si, ne. Tím víc zvedneš. To není pravda. Tak já děkuju. Děkujeme, zdravíme do Brna. Ahoj. Okay. Ahoj. To hraje roli, když jsi nějaký somatotyp, tak třeba do 110, do 120. Ty jsi chytrý, ty vole, jsi kulturista, profi. Ano. A nezvedneš ty vole ani 150 kilo? 190 jsem zvedl. 190, jako. Tak ale je to, navíc, 200, ale je to na videu. Nedocílil 200, tak co tě je? No tak jako já nevykládám pohádky, já říkám pravdu. Prostě. Takže jsi nic nedokázal ještě? Jsou to jenom prostě takový ty tvoje ocenění. Moje a jsi za to něco. Realita. Jako víš co, to se stalo. Já jsem za to nic nedostal a zvedl jsem to. A nezvedl z toho, prosím tě. 223krát, ty vole. Hej, já to bychom se opakovali. Prostě je to ultra píčovina, pardon. Prostě je to nesmysl. Prostě je to nesmysl. Říkaj si, co chceš. Mě nerozhodíš. Já, ale já tě nepotřebuji rozhodit. Já jsem rád za to, že jsem to dokázal a ty mi to nebudeš... Ale tak já jsem jako vesnulý tam na drakovi, víš co. Si můžeš říkat, co chceš. Já vím, co jsem udělal a co jsem v životě dokázal a ty mi to nebudeš pochybňovat. Tady dalšího volajícího. Ahoj, slyšíme se? Ano, dobrý večer, telefonu Roman, jsem z Ostravy. Jajíčko. A chci se zeptat na Kotlara. Mám otázku, v jakém časovém rozmezí si myslíš, že ho zruší? Já tě zdravím, ahoj. Tyjo, čím víc mě tady ten člověk sere, tak si myslím, že to bude rychlejší, tyjo, prostě, no. Pozná to, jo, co potřebuje poznat, jo. Já nevím, jak dlouho to bude trvat, to nebudu počítat, ale jako potřebuje to, no, jako sůl, ještě pořád nenarazil. A vybral si dobře. Tak jako, jak se na to dívám, jako na ten livestream, tak jako já vidím, že potřebuje dostat na trošku. To je pravda. Díky. Jo, jinak faním či Kotlare. Děkuju moc, vážím si to. Děkujeme, jo. Zdravíme do Ostravy. Jo. Díky, ahoj. A ty nám to padlo, tak počkáme, až se ozve kolega zpátky. Z Ostravy teda máš podporu, fungoval jsi tam, podnikal jsi tam, pracoval jsi tam, takže tam máš asi známé a podporovatele. Tak slyšíme se, zdravíme. Zdravím. Jak se jmenuješ a odkud voláš? Jmenuji se Adam a jsem z Ostravy. Další Ostravák, takže předpokládám, že podpora pro Jardu, nebo se pletu? Pro Karlose. Ostravák v Karlosově týmu. Tak čekáme na otázku. Ty svině! To bylo, to bylo teď na koho, nebo co to má znamenat? To byla na kotel. Na kotel, jo? Dobře, máš nějakou otázku nebo nějaký vzkaz smysluplný, nebo to bylo maximum, které jsi vytáhl? Tady je to jasný. Jasný to není, to zas ne. Jako jasný to není. Buďme realisti. Kdo si myslí, že vyhraje? Dobrý, tak děkujeme za zavolání, za super pokec. Tady kluci se nějak vyplašili asi. Tak pojďme, dáme si ještě poslední tři telefonáty. Myslím si, že dneska to odsejpálo poměrně rychle a hlavně to bylo zábavné, moc mi to s váma dneska bavilo, takže to uteklo rychle, už je 7:30. Takže pojďme, dáme si poslední tři, čekáme na dalšího volajícího. Každopádně mě se nelíbí, jako když někdo říká, je to jasně nebo tak. V MMA se může stát cokoliv, prostě jo, to je... Já doufám, že vyhraju, věřím v to, ale prostě pokud se trefí, tak mě vypne. Jo, to jako... Já si myslím, že se trefí za smluvy. Proč vždycky změníš ten hlas? To se nestalo ještě, abych se netrefil. No to... Jediný ty takový určitě nejsi. Dobře. Ahoj, slyšíme se. Ano, tady čau. Je David z Prahy. Ahoj, Davide, na koho máš otázku? Já jsem se chtěl zeptat, proč si ten sekuriták furt vymýšlí ty příběhy, mě už to nebaví furt poslouchat. Další nevěřící. Další nevěřící, zkazuje. Co mu nevěříš, který příběh si myslíš, že si vymýšlí? No to s tím to jak vypnul toho sekuritáka v 18, to se mi zdá nějaký divný a ten bench press mě taky nějaký divný. Mně se teďkom taky zdá divný, že mi pokládáš takovýhle otázky a ukazuješ sám, že jsi nevěřící. Jo, dobře, no.
Jako 220 je dost, ale proč ne? Tak pokud trénoval a na druhou stranu v 18 se dá vypnout, jako prostě různé věci se dějí, takže třeba je to pravda. Určitě. Jo, tak. A fandím samozřejmě Carlosovi Bendovi a děkuju. Tam, že ho tam zničí v té kleci. Pokusím se, děkuju. Tak děkujeme za zavolání, hezký večer. Ahoj. Hokus pokus, poslední dva volající, čekáme na ně. Nemáš pocit, Carlosi, že se dneska trošku Jardovi dostal do hlavy, že si ho vytočil? Nevím, to ani jako nějak neřeším, navíc do zápasu ještě z času. A šel jsi sem s tím, že ho chceš vytočit? Ne, já jsem jenom, jako šel jsem sem s tím, abych mu řekl, že pár věcí, co říká, jsou prostě hrozný kraviny. Už to připravoval. Ale ne, tak jako nepřipravoval, ale prostě kámo, 220 kg na bench už tady. Řešil, prostě je to nereálný, prostě fakt to nejde kámo a já se v tom otáčím. Já znám ty lidi, co to zvedají a tak dál, tak jsem ti jenom chtěl říct, že to je. Když někdo mluvil, tak já jsem mu vždycky hned vyslal jednu, když bych mu třeba napal. Nebo to tak, je ta síla a čest, tak bych si to zkazil, no, to je, vidíte, to je síla a čest prostě. Tak se chovají hrdinové prostě. Samurajové, síla a čest. Někdo řekne něco, co se mi nelíbí, plesk, vole. Ještě jedno slovo špatně řekneš na mě a budeš mě ponižovat, jak tady fakt napadá. Ale já tě neponižuju veřejně. Tak se srovnej, ty vole. Srovnej se. No nevystrkuj tu hlavu, nebo ti urazím, ty vole. Dostal jsem se mu do hlavy. Máme tady vlajzil ze Slovenska. Asi mi chtěl přejde, ty vole, uvidíš. Nemůžu se dočkat, Jardo. Ahoj, slyšíme se. Ahoj. Ano, čau tě, Borce, tam je Maťo zo Slovenska. Zdravím, ja som zo Slovenska. Chcel by som sa opýtať Carlosa, že ako má rozdiel medzi prípravou kontristickou a túto prípravou? Má tam nejaký rozdiel veľký, alebo jo. Ako sa pripravuje, čo sa týka stravy a tak? Jo, hele, o tomhle by sa dalo mluvit ako hodne a to nejak... Ve zkratce, nějak to stručním, kulturistická příprava a MMA příprava jsou úplně jakože úplně odlišný. V něčem je to jako podobný třeba jídelníček a tak dál, ale kulturistická příprava jsou úplně jiný tréninky, jak v MMA a tohle. Oboje dvoje je hrozný boj. Navíc teďka, když to ještě kombinuju, a pro mě je to MMA furt nový, takže v kulturistice už 5 let to dělám sám. Všechno si připravuju sám, dělám a tak dál. V tom MMA, tím, že nemám zkušenosti, tak mám trenéry a ty mi říkají, co a jak, co mám dělat, jo, tady tohle. Takže je to jiný, něčem ta kostra je podobná, ale jako celek to je jiný. Bolavější, MMA je fakt bolavý, kurva. Furt mě jenom mlátil. Furt... Dobře, děkuji za odpověď. A chlapci, jinak poznám osobně tvojho supera, je to super velké hovedo, když vám povedat, je to chlap jak hora. Tak bacha na něho, ale Karlo, držím ti palce a verím, že to dáš. Děkuju, já taky věřím, že ho dám. To je vše, děkuju. Děkujeme za zavolání a zdravím na Slovensko. Ahoj. Ahoj. Prosím? Před chvilkou říkaj, jestli nevěříš. A pojďme na posledního volajícího. Tohle věřím. Tak zase chyba. Tak ale já si budu věřit, čemu chci. To je dobře. A ti fandím. Tak, slyšíme se? Jo, slyšíme. Ahoj, odkud voláš, jak se jmenuješ? Ahoj, jmenuji se Petrhle, jsem v Českých Budějovic, takže po Jižních Čech, ale takhle, dotaz mám přímo jakoby na oba dva borce. Jenom tě přeruším, trošku tě špatně slyšíme, nevím, jestli nepomůže nějak upravit si telefon, nějak jinak si ho chytit, zkus. Už mě slyšíte? Ano, je to lepší. Jo. Ahoj, takže ještě jenom zopakuji, že mám dotaz na oba dva borce. Pozdrav o to, že jako oba dva jsou velký chlapy, je to vidět, ale vzhledem k tomu, že prostě jak koukám všude na internetu, videa, jo, veškerý názory, veškerý prostě takový ty provokace, co mezi sebou borci mají, ale mám názor takovej, že Riardo, dám tě x let, možná to nevíš, nebo nevíš, kdo volá, což to je jedno, ale prosím tě, děláš ze sebe akorát tak hlupáka před celým národem, kámo. Měl bys se trošku zamyslet, já vím, že máš proti svoje ego, chtěl jsi být chlap, nebo chceš chlap, neříkám, jo, ale takový, že si to tam povídáš ohledně o chlapu, který mají něco od cizího. Už nevším, protože se to nechlubí. Dnešní době jsou lidi, kteří rádi za to vůbec neví o tom. Ale sorry, že ti skáču do řeči, ty můj život nežiješ.
A víš co, ty mi nedáš jídlo na stůl, aby se se najedl, takže mě tvoje slova vůbec nic prostě neříkají. Ty si můžeš myslet, co chceš, jo, rozumíš mi? A jestli mě znáš, tak mě asi neznáš moc dobře. Ale vzhledem k tomu, že tě znám, tak asi je to jedno. Ale prostě rozumíš, byl asi arrogantní, zamýšlený, myslíš si o sobě, ale když to bude ostrovný větší kámo, až tě Karlo vypne. Až tě vypne, tak nevím, co bude dělat. A já jsem měl první telefonát ohledně pásky. Tak jste se měli sázet borci, kdo bude po zápase, kdo koho porazí. Víte, co by to mělo být? Oba dva byste měli dát opravdu, ale opravdu veřejný video, který úplně uvidí všichni celý národ jako teď. Jo? A tam ze sebe udělat podáního chlapa. Ale sorry, vyhnal jsem to z každé strany. Nestojím ani při jednom, ale prostě ty hrozně arrogantní. A takovýhle, jako těž ty, který se zveřejním se svým národem, takhle. A vyskapají si až do nebe. Jo, tam je to, že bude to hrozně rychlý, bude to ve stylu. Ve stylu je dobrá řečenka, která se povídá po celém světě, ale tam to asi tak nebude. To jsou tvoje, asi. Vidíš? Hele, to jsou tvoje názory, dobrý v pohodě, já ti to brát nebudu. Jestli chceš, jestli si věříš, můžeme se klidně sejít, já ti pošlu číslo, ozvi se, do zpráv na message, na WhatsApp, nebo kde chceš, na Instagram, ke mně na profil mi napiš, sejdem se a já ti klidně ukážu, kdo jsem, nebo co v sobě mám, aby si tomu začal věřit. Jestli si tak věříš a... Víš co? Já ti jenom odpovídám, mě nezajímá, kdo si co myslí, rozumíš? Já ti nevyhrožuju, já ti říkám, jestli chceš, víš co, poznat tvrdou realitu, tak není problém, stačí se sejít a dáme si na ruku a... Ale tady tam přesně tvoje ješit, že dostala až mluvíš. Samou chvíli, kdy jsi dostal do těch osvědí, jak ty říkáš osvědí. Ale moc mluvíš, moc mluvíš, fakt moc mluvíš a už mě to nebaví. Ne, ale já to musel říct. Mě nezajímají tvoje názory, ty jsi pro mě člověk, který mě nezajímá, takže ani tvoje názory mě nezajímají. Máš blbý keci, kdyby jsi stál přede mnou a tohle mi řekl, tak prostě bys nestal, rozumíš? Máš jenom silně řeči přes telefon, budeš si říkat, co chceš. A ty mě taky nezajímáš, ty uvidíš kleci, ty bus ticha už řečí, protože mě fakt sereš. Já si to tady nechci skrát. Říkej si, co chceš, no to je úplně jedno. Vůbec mě nezajímáš. Ale... To jediný, co ty umíš. A myslíš, že to bude chránit celý život? Co potom za pár let? Ale co ode mě chceš? Co, kdo jsi? Nikdo? No tak co? Tak ty seš nikdo a zároveň moc mluvíš. Vypni ten telefon a jdi spát. Ty víš právě, že ty... Takový ty tvoje ramena, takový... Co tě do toho žárneš? Máš vztek? Nebo vypnu. A no co? První, co se ti bude smát, dostaneš nakládačku. Můžeš se smát, dělej si, co chceš v životě, ať se ti daří a mě si už neber do huby. A jestli to budeš dělat, tak to dělej aspoň pořádně. Taky, hele. Hezky, Karol, ty držím ti palce, hele. Ne, že bych ti fandil, ale prostě máš názor úplně slušný. Jo, jednáš prostě, jak to vidíš. Děkuju. Ohledně toho, že prostě se to znáš, člověk naproti tobě neuzná prostě chybu. A víš, že někdo nevím, co povídá ohledně kulturistiky, že to věcí je opravdu tvá pravda a je nikdo. Děkuju. Tak jo, hladnutí. Držím vám práce. Děkujeme za zavolání. Děkuji. Ahoj. A jenom k tomu řeknu, jestli jsem ho slyšel správně s tím videem po zápase, upřímně mě by nedělalo problém, když mě Jarda vypne, když mě porazí, úplně v klidu jako natočím video a řeknu, že mě porazil, že jako sportovec je lepší než já, s tím absolutně nemám problém. Spousta lidí nechápe ty rozdíly, jako že třeba já Jardu nějak nemusím třeba tím, jak se chová nebo tak, ale třeba jako sportovec může být dobrý, jo? A když mě Jarda v kleci porazí, absolutně mi nedělá problém natočit video, jak říká tam něco s videem po zápase. Natočit video po zápase a říct, hele, Jarda mě přejel, tak jak to říkal, blablabla, píčoviny, může se to stát, nedělá mi to problém. Jo? To, že třeba jako člověk se mi trošku nelíbí, to OK, ale sportovec třeba fakt bude takovej, že mě přejede, vole. Jak. A co naopak, Jardo, ty, pokud by teda Carlos vyhrál, budeš si s ním schopný podat ruku a zajít třeba na pivo po zápase? Já jsem abstinent. Já taky nepiju, ale... Jo, určitě, já jsem člověk, který má pokoru, mám úctu k druhým a jestli by se tohle stalo, tak určitě bych to udělal, ale to se nestane. Dobře, pánové, super, děkuji za debatu. Tím bych to uzavřel, posuneme se k staredownům. Postavte se prosím trošku dál, poprosím naše pány sekuritáky, jestli jim pomůžou tady se stolem a s jídlema.
Jardo, jestli můžeš trošku ještě dát, já si vás pak zavolám k sobě. Dobře, jestli jsme ready v režii, jestli je všechno OK, tak pánové, prosím, pojďte tady na váš teardown. Klepeš se. Víš proč? Ne. Protože v tom mám takovou sílu, že až to rozdaneš, tu bombu, tak to pocítíš taky. Těším se. To je dobře, já taky. Díky. Super, tak tím bych to dneska ukončil. Všem vám děkuju, že jste byli dneska s náma, že jste si užili, myslím si, velmi záživnou a někdy i vypjatou debatu. Zápasy a gala večer se blíží, už 29. října se uvidíme tady kousek v hale Královka. Kdo nemá lístky, tak samozřejmě může sledovat všechno živě skrze pay-per-view. Na všechny zápasy si můžete vsadit u Fortuny, které je naší oficiální sázkovou kanceláří, a s promokódem Clash 1300 můžete získat až 1300 korun na vaše první sázky na e-shopu cbdsvět.cz, pak můžete koupit nebo si vybírat široké škály produktů s obsahem konopí a CBD, ať už za nějakými rekreačními nebo sportovními účely, a samozřejmě taky Ground Game, náš dodavatel oblečení, který naše bojovníky a celý náš gala večer bude oblíkat. Tam můžete nakoupit vybavení a oblečení nejen pro bojové sporty. Všem vám děkuju, pánové, i vám, těším se na vás, ahoj. Ahoj. A zdar. Of the stars. The circle of madness. Of the stars.